Jejich barevné květy nikdo nepřehlédne. Věděli jste ale, že ty naše české voní po hřebíčku a pěstují se u nás více než 200 století. Za praotce klatovských karafiátů můžeme považovat vojáka, rytmistra barona Volšanského. Rodák z malebných západočeských Klatov bojoval naposledy proti Napoleonovi u Lipska. A když se z bitev vrátil do rodného města, přivezl si sebou špetku semen francouzských drobnokvětých karafiátů, které sebral ve městě Nancy. Líbily se mu tak moc, že je chtěl pěstovat i doma. Semínka zasil na své zahrádce a tak v roce 1813 vykvetly v Klatovech první karafiáty. Hezoučka, drobná a hlavně cizokrajná kvítka se místním velmi líbila a k Volšanskému se na ně chodilo dívat celé město. Ti nejzvědavější si vyprosili semínka a zkusili si vypěstovat tu krásu sami. Podle dobových zdrojů to byl zejména cvočkař Jan Pernet, domkaři Josef Formánek, Matěj Stránský a katecheta páter Václav Chudoba. Právě těmto dávným obdivovatelům vděčí nynější klatovské karafiáty za svůj vznik a slávu. Záhy byl totiž objeven způsob umělého opilování, takzvaného spilování, a tím se otevřela cesta ke snadnějšímu pěstování. V roce 1822 se v Klatovech usadil pomolok Michal Bulman, který tam převzal po svém otci hostinec, jenž byl hojně navštěvován vojáky z místní posádky. Podnikavý Bulman jim začal prodávat své karafiáty pro jejich dámy. Květiny šly dobře na odbyt a jejich pěstování se začalo vyplácet i komerčně. Bulman se proto spojil s Pinnerem a začali podnikat ve velkém. Dostavil se úspěch, začaly přicházet objednávky z jiných zemí a kolem roku 1830 Bulman vyvážel karafiáty do Německa, Itálie, Švédska a Anglie. Tehdy se mohl pochlubit 600 různými odrůdami karafiátů, se kterými Chile obchodoval. Dalším mezníkem byl rok 1846, kdy profesor reálky Josef Čechura jako první začal křížit karafiáty s jinými druhy. Pokusy se nad očekávání zdařily a výsledkem byly nové odrůdy s rostodivnými vzory. Právě pyšní klatovští zahradníci pak začali pořádat souborné výstavy karafiátů. Na pražskou jubilejní výstavu v roce 1891 poslali klatovští zahrádkáři dokonce 4 vagóny květin v květináčích. O rok později triumfovali pěstitelé ve Vídni. Tam za své pikoty, dublety, bizardy, flamanty a fameuzy pozbírali většinu prvních cen. Je proto více než milé, že tradice se v Klatovech stále drží a zdejší skvostné karafiáty jsou stále k vidění. Současné sdružení EZOČZS Klatovský karafiát má mnoho členů. Z toho 8 se věnuje výstavní činnosti. Jejich hlavním cílem je udržet tradici pěstování karafiátů v Klatovech, soustavně usilovat o rozšíření sortimentu o nové odrůdy a každoročně pořádat výstavy. Vždyť jejich karafiát z čeledi hvozdíkovitých je skutečná rarita, která nemá nikde ve světě srovnání.